16. 2. Pondělí. Zasraný pondělí. 2019. First winter repetition of. Ale teď nevím, jak se jmenuje, jak to Rainy pojmenoval. Highline. A teď obrázek dimdl. Člověk častokrát má na dohled nějaký vrcholky hor a vidí tam ty špice krásný, anebo na obrázcích někde, ve videích. A ty si přímo říkají o to, je provlíkat jak jehly těma našema highlinama. No jenže tady takhle v těch horách je to trošku složitější s tím přístupem. Už nejde o to být jenom slackliner a napnout to tam, ale nejdřív se tam musíme nějak dostat, vyšplhat tam. Já si to vybral hlavně kvůli slávě, holkám a penězům, to je jednoduchý, jakože prostě kvůli čemu jinému dělat takovýhle věci. Ne, tak teď vážně. Tohle netoč. To je dobrý, ne? To není dobrý. Žádný úsměch nenajdeš, ty vole. To je čistá agonie tohle. Jenom takhle, jak se jim to daří, tak světle. A on to se na to dostal stejně plně. Jsem člověk, který celkem rád trpí, proto aby si pak jako užil tu odměnu toho nějakého jako zážitku a tak. Mě baví komplikovat si ty highliny s vidinou toho, že ta třešnička na dortu, ta highlina bude fakt jako skvostná a že to bude sranda. Vždycky je to vázaný na nějakou partu, že tady takovýhle liny nejdou dělat samotný, takže člověk se musí obklopit lidma, kterým věří, že v těch horách neupadnou, že tam vylezou. A jednodušší je trpět skupinově než sám. Ta žába jak fádru. Většina lesců, kámošů horolezců to vidí jako zbytečnou komplikaci a ten poměr námahy, utrpení a zábavy není moc dobrý. To chození po té lejně je dost krátká záležitost a to natahování je hodně zdlouhavý, ale i ta chvilka za to pak stojí. No. Tady je pak takovej delikátní úsek, tak v klidu pomalu klidně si dřepni. Nemusíš, jo, ale kdyby se ti to nezdálo, tak... Já ti udělám fotku odsaď. Míša, čekuj. Hele, tady jsou nějaký lepení podháky a tyto lepšení druhý. Vy jste veš, ne? Že si myslím, že se to... Já vůbec nevím. Že to dost kecá a ještě jsme o hodně vejš. Je dost možný, jakože hele, tak já jdu kus níž. Ty vole, to je popa. Tady můžeš. Znova. Jsem držel opačně cepí. Teď já stejpuju lajnu. Kluci slaněj dolů, vylezou na druhou stranu, udělají tam kotvení. Mezitím dělají kotvení tady na té straně. Já co dotejpuju lajnu, tak tam půjdu,
kluci přetáhnou tím, jak polezou repku, tenký lano na druhou stranu a po té repce pošleme lajnu, která se ukotví tam a tady, dopne se to a je to. Highline je vždycky někde venku na skalách, lezení mě baví, takže když se to dá kombinovat i s lezením, tak je to za mě super strávený čas. Ale Denis, stojíš tam dobře chvíli, já se zruším a půjdu. Že došlo lano, že se ruším a jdu. Jo, můžeš. To, že se člověk musí udržovat pořád v koncentraci dva dny a pak má jít chodit, tak je pro mě prostě mnohonásobně náročnější. Ten pocit potom je úplně topový. Jakože myslím si, že ten pocit je jedna z těch věcí, proč to dělám. Já bych to srovnal, když jsem začínal, tak ty pocity byly podobné. A člověk musí trošku posouvat ty svoje hranice, aby se ten pocit dostavoval znova stejně tak intenzivní jako na začátku. Tejpuju lajnu hlavní, po který budeme chodit s backupou, která to jistí, kdyby náhodou ta hlavní praskla. Že slepuju páskama k sobě, aby to vypadalo jako jedna. No. Já jsem včekl, ne? To je taková věc, tyhle, jako je to pevný, ale drží to na tom, že jedno očko semkne takový uzel. To je vlastně všechno, je tohle. Ten první přichod je takový hodně vzrušující kvůli té nejistotě, že nevím, jak ta lajna se bude chovat po tom, co vstanu a co se stane, když spadnu. Lajna takhle ve vejšce v horách s velkým rozhledem je těžší než někde v lese, kde člověk se může opticky chytat všech možných objektů a nemá takový pocit vejšky, zatímco na takovýhle horský lajně si člověk připadá úplně malinkatý, říká si ty brio, to je šluchta. I když je to vlastně jedno, že spadnou ze 20 metrů a spadnou ze 300 metrů, tak ten výsledek je jako ten samej. V tom to jako není. Piva, nádherná. Těším se, až to budu chodit a netahat. Klasika. Ježíš, to je mrdě. To nechci jen tak jako rychle sfouknout. Ale se musí tohle prožít. Procítit. Perfektní, nádhera. Stálo to za tu dřinu. To pak člověk víc užije, když se k tomu musí takhle prodrat. No, takovýhle lajny jsou nejlepší prostě. V horách. Jak říká květák, vymazlená mrdí
Ježíška. Já jsem jako hodně sprostej kluk, když na to přijde. Jo, ještě bych poprosil. Právě mi hangovera. Jedno zdávátko. Zdávátko postavit. Ano. Jsem navazený správně. Jakoby já se třeba nejvíc bojím, když se navazuju na odsetku a pak se šoupu po léně, ale ve výsledku, když už stávám, tak to není tak hrozný a v jednu chvíli se to tak jako trošku přehoupne, přestože já to jako hodně chci to hodně přejít a spíš se bojím z toho, že jakoby neuspěju. A pak dokážu na té léně prostě být hrozně nervózní v křeči. Piče, vole, vysraný jsem. Piče, vole, to je těžká lena. Strašně všechno to. Ty vole. Já byl strašně posraný. A strašně se to prolínalo do toho, jak jdu. A ta lena je prostě těžká, mi přijde ta. Mě dostává všechnu energii. Hnedka půjdu zpátky, jde mi. Oh yes. Piče. Jako cesta zpátky byla hodně lepší, ale třeba tam jsem zažíval Mordor. Jsem došel úplně vyházený, prostě jak. A to já si to prostě ukážu, tak budu sugerovat do hlavy, že to bude těžký a že se budu bát. Že hrozně jako. Protože já si říkám, budeš se bát, je to těžký, a pak s tobou je to těžký, že jo? Přitom by vůbec nemuselo, vůbec. A teď dělám nějaký trik.
Oh yeah. Dobrý jo, nic z toho nemám. Dobře se uč a jít s chytrou kaši. Že jednou vyrosteš, budeš doktorem práv. Takovej doktor si sedí pěkně v křesle. Bere velký peníze, než krábe se vrse. Já jim na to řeknu, já chci být hlídačem kráv. A takovej hlídač chodí po léně a má se fajn. Já jsem duhová víla, ne tata. Koukej, kapky se koulí, mám jich na dlaně víc, než ty jsi paní vod. Se vede člověka k překonávání sama sebe. Podle mě je to prachobyčejný put. Tady máme v Evropě krásný období míru, tak člověk musí nějak vybíjet tu energii. No. Tak chodíme a děláme různý sporty, které jsou i třeba nebezpečné. Co je to vlastně za sport, ne? Jako chodit po šňůře, jak je to vlastně možný? A je to úlet a do dneška to jako pořádně nechápu a to mě na tom baví, jakože furt to dělat, furt to chodit. Já miluju vytvářet nový, natahovat ty lajny tam, kde ještě nebyly, mezi věžema na pískách nebo i v horách. A je to bomba pocit, prostě tam po sobě něco zanechat, udělat lajnu, kterou ještě nikdo neudělal. Těžko se to popisuje, jako je to prostě zábava a co má člověk dělat, no? Jakože nebaví mě sedět doma. Nepotřebuji nějaký jako větší důvod k tomu vyrážet do těch hor a natahovat ty lajny, než to, že je to jako fakt dobrý.